Ty, ale to jsou na dnešní video jsou spoilery na slevy koníky. A ano, tady máme se tady tu kravinu. Tady máme pryč. Šup. Tak. This week, there was something... Takže tak, musím říct, že jsem strašně šťastná za to. O jaký vlastně dělá se o tej ty slevy, ale aby tam se fakt chtěla ty Araby. It's a big horse and gear sale. A oni už jakoby byli v tom I think it is related Friday, to the championship updates, because it is also separated into 3 weeks. Máte tady 3 weeks, teda 3 weeks. Tři I don't know what gear will be sold, tady slavy, but I can show the horse sales. These are the horses in week one. Jo. První týden je lišitelský kůň. Jsou podnošení stejný. Až týž 620. Pak jsou andalusitelský koni. Až týž 665. Tak jsou pasofini, který stojí 690. Pak jsou fjordský koně, mám pocit. Ne, tak ne. Tak to jsou koně. Takže druhý týden jsou angličákové, kteří stojí 550. Pak jsou fjordní, kteří budou stát 510. Já jsem teda fjordy všechny, takže už si další snad pak nebudu. A třetí víkend jsou paníci. Já si teda budu kupovat tyto pinga, které stojí 420, ještě se kopnu jakoby na všechny verze, které tam jsou, a pak si nějaký vyberu. Gotland poníky, to stojí 490, tak mám všechny, které jsem chtěla. No, tak to bylo teda rychlý, takže tak. Bylo to teda rychlejší video, než jsem třeba myslela, že bude. Ale, takže tak, já se dokonu na Gotland, teda na ty poníky do Saldův, jaký bych teda chtěla a jaký by ho, možná, že bych chtěla jenom jednoho spíš, to je takový ideální jeden. A tak, a uvidíme se u dalšího videa a zatím, ahoj!